Držubu. To prdele. A protože si tam u dalšího let's play, opět let's play na hru Outlast Whistleblower a pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili, tam dole nás potkali Big Dick Brothers a tady jsme vyšplhali teda na tuto zeď, tady proskočíme a vůbec nevím, co nás čeká tady. Pokud se mám, jestli se mám bát, jestli se poseru, nebo nevím, nevím, co se bude dít. Ale zkusím jít na tuto stranu. Držubu. To prdele. Držubu. To prdele. To je kripl, kámo. A kámo, kurva, jsem se kousnul do jazyka. Haló? Asi jsme šli správně. Nahoru to nebudu zkoušet. Tohle je zareglovaný, tyhle ty dveře. A kámo, to je čurák. Ale zkusíme jít ještě na druhou stranu, ale kámo, takový megalek, ty vole. Infarkt takhle hnedka na začátku, málo jsem tady ležel mrtvý úplně. Strašná píča. Kam zmizel? Neboj, já jsem s tebou, kamaráde. Bože, ty vypadáš. Nemůžeš se schovat, no to vím, že se nemůžu schovat, ale... Řekni mi, co ještě nevím, prosím tě, abych o tom mohl napsat scénář. Abych mu o tom mohl natočit video a mega jsi mě vylekal, kámo, takže za to draze zaplatíš, ty hajzla. Vyšpáme tady nahoru potom a jestli tady bude další infarkt, tak končím s touhle sérií. Nazdar. Kámo, ty budeš náhledovka přímá. Teď. No a výborně, máme náhledovku. Jdeme. Pokračujem. Já se bojím otevřít jakýkoliv dveře. Už teďkon. Kurva, ne. Co se tam děje? Boha jeho. Jdem, pane policajt. To je hrozný, vidíte. To je hrozný den. Dneska takový v práci a úplně celý pav z toho. Asi dostal výplatu. Kurva. Pomoc, tady jich je hodně mrtvej. Ono se něco dostává, on se tam zase někdo rozbíjí hlavu určitě. Co tam je? Pardon a po vaš lapu, pane. Kámo, takový infernetka na začátku. To píče, ne, on se to... Hledaj mu, buď Milese, hej, co? To nechápu vůbec. Ne, už zase další tmavá místnost. Já sem nechci, kámo. Je tu vůbec něco k proclení? Například baterka, která by se mi hodila. Mám teda 4, ale... Stejně by se mi hodila baterka. Já nechci otevírat tyhle dveře. A oni nejdou naštěstí, takže pohoda. Pohoda. No ale kudy mám jít? Řekni mi, kudy mám jít? Bože. Pane policajt, poraďte mi. Jestli mám jít tudy, kde se tam kopou a nevím, co všechno si dělají se svýma údama, tak nějak mě to nezajímá ani, protože tyhle ty dveře šly jediný otevřít. To znamená, že tady někde byla úniková cesta. Tyhle ty dveře jsou zariglované, což znamená, že tudy ne. Jo. Hledej ve stropě díru, Hanzi. Díru. A tady je vysílačka, tady je to rádio. Haló? Slyšíme se? Naladíme se tam, jasně. Kurva, kdo to je? Ne, kámo, že mě nech. Proč to mlátíš, kámo? To je kokot. Au. Co nemůžu? Sakra. Don't
do prde, hej, to byl Špeky. Buď to byl Špeky. Jo, byl to Špeky. Haló? Kukuť. Oh. Ahoj. Čekaj, ne, tak nemůžu zavřít, jo, chci říct. Já jsem tam nemohl zavřít Špekyho. Kurva, on mě vypadni ode mě, kámo. A teď vůbec netuším, kam mám ale běžet, asi sem. Tudy, prostě random cestou běžím. Běžím prostě random cestou a tudy ma se protáhnu a pan Špeky na mě moc nemůže. Super saving. Evakuace, kuci, stávat, evakuace. Tak, stavíte. Kuci, stávat. Kurva, stavej. Exit. Uteč přes administrativní. Stávej a nekrč se tady, kámo. Máš evakuaci. Haló. Tak si vyser v oko. OK. To je ten? To znamená, že tady už dávno byl. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not. OK. To je ten, co vlastně radil tomu, že jo? To je ten, co vlastně radil Milesovi. Kámo, já jsem se tak, ty vole. Stopnout, přečíst, díky. Down, down, down. Stopnout, přečíst a stopnout, přečíst. On vlastně o Milesovi neví, protože somebody who looks bla bla bla. Možná nevím, já prostě anglicky neumím, takže vám to asi nepřeložím. Bo přeložím, ale špatně. Čekaj, ten je ten Polda. Který se tam choulí do klubíčka, takže já musím dolů, jo. Ale já jsem člověk. Baterka. Super. Ten pocit, když prostě Milesovi ukradnete baterku. No. Asi tudy máme jít, protože já si nejsem vůbec jistý. Vůbec si nejsem jistý. Nikdo mě sleduje. A nechci se ani otáčet, kdo to je, protože podle už funění poznám, že je to pan Špeky. Tady se prostě člověk ani nemůže porozhlídnout na to, jestli jde správnou cestou. OK, asi jsme šli správnou cestou teda. Jsme na nějaký zahradě, opět. Bomba. Jo, předtím se tam svítilo uvnitř. Tady se mi to nelíbí. Tady se mi to vůbec nelíbí. Ale asi musím jít dolů. No, asi určitě musíme dolů. Haló? Jo, jasně, kámo. Jsou jasně zariglovaný tyhle dveře. Veď? Jo. Do prdele, vole. Tady je na mě až moc velká tma. Až moc velká tma. Kudy? Kudy mám jít? Kudy, poraď ty stromku, pitomej. Jsi úplně stejně pitomej jako já. Tady někdo řve prostě. Já slyším, jak tam... Kudy mám jít do prdele? A, to jsou dveře. Kudy mám jít do prdele? Vím, že se tam budou množit komentáře. OK. Nevím, kde to jsme. Zase v nějaký stoce. Super. Potom jsem vždycky toužil. A tadyhle se určitě, jestli se tady budeme nahánět se Špekem, tak to je v háji. Tady byl Miles? Saving. Elektrárna. Musíme tam jít. Au! No, to mě mohlo napadnout, když je to celý pod napětím, že jo. Podívejte, tady je značka a Hans prostě si ji nevšimne tý značky, že jo. Samozřejmě. Tam hodí tak Špeka. Dobrý den. Kurva, kam jsem to zas vlez? Dokumenty. Dokumenty!
kill us, burn the building, worse than that, kill us, kill us. Tam někdo je. Ahoj. Jak se vede? Asi dobře. Když jde dál? Kudy mám jít? Kudy? No já vím, že tam jsou otevřené dveře, ale... Já to tady radši celý prohledám. Au. Mě to zase ublížilo, blbec, ty vole. Radši jsem to celý prohledal, protože jsem nevěděl vůbec. Čekej, tady by mohla být baterka, baterka není. Špeky. Do hajzlu. Kudy teď, sakra. Rozumíte, ještě na druhou stranu, tam byly sice vyražené dveře od pana. Ahoj, Poldo, baterka, bomba. Ještě, že jsem sem šel. Seberí, kurva. Hej, to není snad určená pro tebe, nebo co? Jestli je určená pro Marse, tak to řekni. Řekni to, povídej. Pro koho je určená ta bomba, teda ta baterka? Ty krávo, kámo, jestli tady budou prostě... Z ničeho, z čeho dostanu další infarkt dneska. Zavři radši. Radši zavři ty dveře, tak odnej. Bomba. Jsme někde ve sklepení. A docela čistý sklepení, čo? Haló? Je tam někdo? Je tam někdo, pánové? Já se docela jako bojím tam vylíst. Ale... No, uvidíme. Uvidíme, jestli tam něco je nebo není. Takže vylezeme ven. Je tu světlo, takže baterku ani nepotřebujeme. Oh, kámo, co se tam děláš nad nima do prdele? Oh, kámo, tak někdo má prostě nekrofíly, někdo má nekropolofíly a... Doufám, že k němu najde. No, dobrý. No, jasně, počkáme, až se tady vystříká a můžeme jít dál. No, dobrý, prdíme na to. Jdeme dál. Oh, come on, come on, come on, oh yeah, daddy, come on. Ty píčo, vole. OK. Teď jsem právě pnul prout v celém Mount Massive Asylum. To znamená, že se musíme ukrýt tady. Asi. Nevím. A můžeme vlastně projít tam tím zadělaným, že jo? Zaelektrikovaným, takhle. Já nevím, kde to bylo. Tudy. On tam někdo je? Nebo co se děje? Ty víš, že by tohle to byl teda závod s časem? Já se tam nechci vracet dolů. Já si myslel, že jsem vypnul prostě kompletně celou elektřinu. A on to zase někdo nahodil, nějaký čurák. Jdeme, pánové, se vede. Rádio, rádio, baterka žádná, tak jdi s bohem. To je zariglovaný pro jistotu. Bomba. To je bomba, kámo. Miluju to. Já tam nechci znovu. Prosím, ať tam nemusím, pane policajt. No, asi tam musíme. Když nevím zrovna, jestli jsem šel správně. Máme vybitou baterku, takže přebijem. Jo, přebíjet během sprintování, to je taky bomba. Oh, on zmizel, kámo. Jak se tam dostat, kámo? Ten si follow the blood, jasně. On to zase někdo nahodil. Do hajzlu. Piča zasraná. Odevři ty dveře, skurva. Do prdele, kámo. Běž do prdele! Nevím kam, ale běž! Do píče, kurva. Zasraná vla. Kudy? Tudy, je to vyplý! Jo, je to vyplý, dobrý. Zavři ty dveře! Do píče! Kurva, já tady ještě chcípnu. Vypadni! Hajzle jeden. Kurvený. Kurva vole. To už je další infarkt. Už mě má. Už co mám dělat? Už mě udusil. Dobrý. Už vidíme aspoň kam máme běžet a jak rychle máme běžet.
Super. Bomba, miluju to. On je tady hnedka, kámo, to se nedá prostě. Utíkej. Jo, potom tě tady nikdo nebude pronásledovat. Kámo, já už tady mám druhý infarkt, ty vole. Během... Kde jsou ty dveře? Zavři je. Dobrý. Získali jsme čas. Pokud teda on si nemí otevírat dveře. OK, jsme opět zpátky v Mount Massive Asylum. Teď nevím kam, jestli rovně. Dobrý den, pane policajt. Opět se setkáváme. Tak tudy asi ne. Tudy bych řekl, že ne, opravdu ne. Ale řekl bych, že tudy teda. Řekl bych, že tudy. Ty píčo, Volrider! To je vojectěn prostě. Ahoj. Do píče, vole. Už jsme potkali opravdu všechny. Potkali jsme Big Dick Brothers, potkali jsme Špekyho. Potkali jsme vojectěna. Fakt všechny jsme potkali, ty. To je rekord během... Hele, baterka. Během jednoho dílu potkat všechny nepřátelé. Ty vole. To je mega moc. I na mě, i na moje srdce. Teď se budeme brodit po kolena ve stračkách. Pomoc! Yeah. Co to bylo? Dobrý. Baterka. Už zase tenhle hnusný zvuk. Fuj, jdi s tím do prdele. Já tam nechci nahoru, kámo. Bude saving a končím, jako. Já to nedám prostě. Já už jsem psychicky... To nikdo je? Ne. To mi zdálo. Nechci říct, že jsem psychicky na dně, ale fyzicky už to nevydržím. Teď by měl stát ten policajt a já jsem v piči, kámo. Já jsem v piči, takže si udělám z prdele bublifuk. Jsem to řekl za sračku. No, nevím. Prostě si udělám z prdele bublifuk a... Kudy? To je, není nikde otevřený okno třeba. Poldo, poraď. Jsi hodnej sice, že jsi měl baterku, ale... Já nevím, kudy tady. To tam bylo možná jako zavádějící. Ne, tak nebylo. Ty dveře tady jsou správně otevřený, ale já opravdu nevím, kudy. OK, radši si přebiju. Tady můžu běhat, tady vím, že mě bude strašit jenom ten mrtvý policajt, který určitě nevstane. OK, pravděpodobně dostal ranu elektrickým šokem a podělal se z toho, dostal z toho krámy. Já fakt nevím, kudy, kámo. Tady třeba není něco prořízlýho, nebo... Já nevím, kudy. No, to jsme přišli. Hej, kámo, poraďte mi. Aha. Pičo, vole. Haló. Kurva. Hej, tak to byla mega sebevražda. Chudák. Vyjmenu Otce i Syna i Ducha Svatého, poser se. Amen, a já mám další infarkt. Kurva. Kurva, piča. Saving. OK, takže jo, tohleto si pro vás nechám na další díl. Pokud se vám tenhle ten díl, šestý díl z Outlastu Whistleblower líbil, tady dejte palec nahoru, nebyl jen nějaký krásný dář. Pod tímto videem máte červen tlačko s nápisem důvěra, tím podpoříte moji tvorbu. Moji chudá začín, nezapomeňte taky kliknout na zvoneček vedle tlačítko odebíráno, abyste nepropásli žádný moje nejnovější video. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda naviděnou.